Sponzorem tohoto dílu EasyCastu je Velo. Děkujeme. A vy se připravte, protože začínáme za 3, 2, 1, už jsme začali. Ty jsi vlastně, ty máš vysokou školu ekonomickou, ale zároveň, co se týká té zpravodajské části tvé kariéry, ty jsi prošla úplně vším. Ty jsi jak, to je jako ten baťovský příběh od verpánku. A teď by mě zajímalo, já, protože, když nechci považovat svou kariéru za kariéru, ale říkám, protože já jsem si šel opravdu krůček po krůčku, o to více mi imponují lidi, kteří si šli taky krůček po krůčku. A teď by mě zajímalo, jak to máš ty? Taky víc ceníš ty lidi, kteří si to opravdu vypracovali, anebo takový ty, kteří poměrně rychle skočili do hlavních zpráv, nebo... No, já jsem za to strašně ráda vlastně, ale já jsem i když to nevypadá, ono to vypadá, že mám jako vysoký sebevědomí, což tak úplně není, tak já jsem vlastně vždycky jako že mám koule na to, abych si o něco řekla, ale zároveň se strašně bojím a jdu takovou tou cestou, aby opravdu to bylo korektní. Teď mi asi nerozumíš, vidím tvůj pohled. No, vlastně, když jsem byla poprvé se Zdeňkem Šámalem, který tehdy byl ředitelem zpravodajství a dneska je jim taky v České televizi, tak když jsem u něj byla na pohovoru, tak mi nabídl post ekonomický redaktorky. A já jsem ho nevzala, já jsem šla ještě o stupínek níž do zpravodajské směny, kde opravdu začínáš úplně od začátku, že ano. Na tebe služebně starší kolegové tě prosí o pomoc, ty jim hledáš třeba obrázky do reportáží, voláš na všechny možné strany, ale není na tobě ta zodpovědnost toho, že bys sám natočil tu jednu reportáž, přesně tak. A učíš se tady těma, že napíšeš krátkou zprávu, kterou potom moderátor přečte ve studiu a tak dále a tak dále. A mě tehdy vlastně přišlo, že kdybych rovnou skočila po té ekonomické redaktorce, takže bych mohla udělat třeba chyby z neznalosti, protože já jsem se žurnalistikou měla úplně miniaturní zkušenosti. Mm-hmm. Nebo s novinařinou jako takovou. Žurnalistiku jsem nestudovala. A říkala jsem si, že když prostě půjdu do té zpravodajské směny, takže tam bych se ty základy měla naučit spíš než jako ekonomická redaktorka. To znamená, že pak už třeba by byla pravděpodobnost, že bych se cítila sebevědomější, věděla bych, jak tu práci mám dělat a tak dále. To znamená, že mě tady tenhle ten postup přišel logičtější kvůli sobě samotný, abych se nedostávala i do trapných situací, že nebudu vědět, že vlastně mě někdo pošle, ať jedu natočit něco na vládu asi ne, ale dejme tomu na nějakou tiskovou konferenci. Já bych se vrátila s tím materiálem, teď bych tam seděla za tím stolem a říkala bych si tak, a co teď s tím? Že mi přijde daleko lepší, vlastně pro mě samotnou jsem si to tehdy vyhodnotila tak, že aspoň se něco naučím a potom, jestli bude nějaký potom, samozřejmě, protože mě přijímali s tím, že za půl roku se uvidí, jestli na to vůbec mám nebo nemám, protože prostě v životopisu fakt jako mám vystudovanou ekonomku a nic dalšího. Tak potom teprve si řekneme, jestli se budu posouvat dál nebo ne. Možná nás poslouchají děvčata, která studují vysokou školu, možná mají podobnou ambici jako ty. Mě by zajímalo, jaký ty skills ty jsi měla ještě předtím, než jsi do toho šla. A proč se na to ptám? Já mnohdy, když se bavím, zní tak důchodce, s mladýma holkama občas, tak já se hrozně rád bavím, o politice, o válce, tam o všech takových těch geopolitických souvislostech, plus minus, jakoby tuším, jo. Myslím, že většina takových těch konfliktů je prostě, já nevím, studená válka, Rusko versus Amerika, podle toho jsem si vždycky tak nějak stavil ten obrázek, aby jsem měl aspoň ten všeobecný přehled. A přišlo mi, že možná dost tý mladší generace tenhle ten přehled jako nemá, možná je zajímají úplně jiný věci. Je to důležitý pro tvoji práci? Měla jsi ty na ten základ, než jsi šla do televize? No, neměla. Ani tě to nezajímalo, že tě prostě zajímaly tyhle ty... No, u mě to přišlo tak nějak postupně, ale nemůžu říct, že bych byla úplně... Já jsem vlastně na ekonomce studovala mezinárodní vztahy a měla jsem... Ježišmarja, teď jsem úplně blbá, že nevím, co jsem vlastně studovala.
Mezinárodní politiku a diplomacii jsem studovala. 20. století vlastně jsme tam hrozně brali celosvětově. No, a to mě třeba strašně zajímalo. A tam si myslím, že se to jako začalo objevovat. Ale že bych jako vejšku strávila s novinama v ruce a hrozně se píděla po všech jako věcech, které se tady v České republice dějí. Ano, měla jsem všeobecný přehled, ale ne úplně jako, že bych to podporovala tím, že bych si každý den kupovala noviny a chtěla vědět přesně jako co v politice, co udělal tady tenhle ten a tak. Nebylo to jako na denním pořádku. Bylo to, já jsem třeba vedle sebe spolužačky, který to řešili daleko víc než já sama. Samozřejmě před volbama jsem si vždycky dala tu práci, abych si zjistila, kdo co slibuje a podle toho jsem se rozhodovala. Ale neměla jsem to úplně tak jako, že na denodenní bázi, to ne. Díky za upřímnost. My jsme byli v té tvý kariérní části v té pod tou ekonomickou redakcí. Mm-hmm. Pak teda přišla ekonomická redakce už, pak už si to vzala? Pak už přišla ekonomická redakce, přišla poměrně záhy a přišla s ní i první možnost moderování, protože jsem se stala moderátorkou ekonomiky ČT24 a teď s tím souvisí to, co jsem říkala předtím, tím, jak jsem neměla vůbec žádný zkušenosti, tak jsem byla strašně špatná moderátorka ekonomiky. Já jsem se bála zeptat, bála jsem se doptat, bála jsem se. Prostě taková ta nedůvěra v sebe sama žila nad tím, co jsem si myslela, že bych měla říct. Že jsem slyšela, že mi host na něco buď už odpověděl, nebo neodpověděl, nebo že se mi zdálo, že prostě neodpovídá správně. A já jsem stejně neměla vlastně tu odvahu mu třeba oponovat. Jsem se začátku dělala strašně špatný rozhovory. A byla jsem kvůli tomu prakticky po každém svém vysílání na koberečku. Dělali jste airchecky takový, jakože jste si hodnotili, jako přišla si na kobereček k šéfu a on řekl, Dančo, co dneska? Přišla jsem k šéfovi. K šéfové, aha. A už hnedka od dveří jsem viděla, že to zase bylo špatný. Zvedný obočí, no. Jasně. Ale šli jste konkrétně, že ti třeba poradila, řekla, tady se směla doptat takhle a takhle? Jo. Tak to je dobrý feedback. No, dobrý. No, akorát, když už to trvá jako díl, tak už jsi toho takový trošku zoufalej. A já jsem si to vždycky jako oplakala, takže potom jsem hnedka šla zase zpátky do maskérny. Ty jsi plačka. No, hrozná. Já jsem pak šla do maskérny a tam mě zase jako nahodili, abych mohla mít druhou část svého neúspěšného vysílání, abych tam zase předvedla to, co jsem předvedla. Ježíš, počkej, Dančo, ona si tě zavolala mezi těma denníma vstupama? Jakože... No, tak že ty jsi dostala toho, jako no, počkej, ona bídu, toho... rozbrčila se a pak šla jako zase pak do boje. Pak už večer tam nikdo nebyl, to bylo vysílání od 9:30 do 10:00, takže tam už se tu čočku dostala zase až druhý den. No dobře, no ale šla si do toho vysílání s takovou, jako tam řekněme... Tam bylo mezi tím jako na uklidnění a na pár kapesníků, tam byla díra. No tak já se vlastně nedivím. Tomu říkáme dřená kariéra. Ale ono to bylo jako zasloužený, protože já jsem fakt jako nepředváděla vůbec žádný dobrý výkony. No. A jo, ale jsem byla chvilku, nebuď na sebe tak tvrdá. Nevím, no, tak. A my jsme zůstali jako kámoškama s tou Laťkou, která mě tehdy tak torpédovala. Ty jsi ale dělala ekonomickou redakci, abych vyšla si z VŠE. Teoreticky by se dalo říct, že se tam mohla cítit trochu komfortněji, protože ty znalosti z toho ekonomického světa si načerpala studiem. Jo, to zase jsem věděla, jak se vypočítává HDP a tak, tyhle ty rovnice jsem... Jako hrubý měla. Domácí produkt, my to v EasyCastu všechno musíme vysvětlovat, tyhle ty věci. Aha, pardon, hrubý domácí produkt. A jednou jsem si, to bylo hrozně vtipný, jednou jsem měla rozhovor, spíš si myslím o DPH, což je daň z přidané hodnoty. A já jsem si to celou dobu pletla, já jsem tam pořád mluvila o HDP a přitom to bylo DPH. Ale omylem. Úplně omylem. Ne, že bys ale... jako nevěděla. Ne, já jsem správně jako cílila ty otázky, ale vůbec mě v hlavě jako nedošlo, že používám špatnou zkratku. Jo. To vypadá, že jsem dělala v nějakým školním vysílacím kroužku. A to ti nikdo neopravil, ty jsi neměla hosta? No právě, že ten host byl natolik galantní, že bylo vidět, jakože tak přimhuřoval to jedno oko a byl ale natolik galantní, že mě neopravil. Drobné prohřešky proti bontonu necháváme zásadně bez povšimnutí. No, výborný. No tak to byly tady, už jsme takže v ekonomické redakci. Už jsme v ekonomické redakci a já jsem dělala teda ekonomickou i moderátorku jednou týdně, takže já jsem měla dost času na to, abych se oklepala na své další vysílání. Takže ty jsi celý týden měla možnost se připravovat? Ne. Já jsem v ostatních dnech normálně točila jako ekonomický téma, takže jsem dělala reportáže. Pak jsem dostala, to bylo rok 2008, nabídku moderovat Dobré ráno z ČT, což je od 6 do 9.
Na dera nastávání. To tehdy bylo 4:20 pěkně a já jsem většinou nespala před tím, protože já jsem se bála, že zaspím. Já jsem totiž ještě na začátku, když jsem dělala v České televizi, když jsem nastoupala do České televize, tak jsem dělala v rádiu a já jsem totiž nějaký třetí den, co jsem tam dělala, zaspala. A já jsem přišla na zprávy až v 8 místo na 6. A to, mě to tehdy přišlo jako hrozně legrační, ale ostatním vůbec. Ne, a pak jsem si říkala, že v té České televizi by to byl asi větší problém, když by tam seděl jenom jeden moderátor místo dvou a pak najednou jako 8:05 bych přiskočila a řekla bych, že jsem teda zbudila, tak já už jsem teda tady taky a já bych to dojela s tím Jakubem. Nejdřív jsem moderovala s Jakubem Železným, pak s Davidem Borkem. No, a nešlo by to, vy máte ten dlouhý stůl a na té jedné straně je prosím chlap, no. A na druhé straně je žena. Aha. Jo? A tak může to být tak, že by se nechla prostě posunul do toho středu a že byste se tvářila, že ne, to by asi lidi nesežrali, co? Asi ne. No, to byla moje noční můra, takže já jsem fakt jako hrozně, no většinou jsem zabírala tak na půl hodiny a vždycky jsem se koukala, jako že jsem se probudila trhnutím, jestli jsem nezaspala a bylo to takový jako divoký. Já jsem teda taky měl chvilinku štěstí moderovat ranní formát Snídaní znovu. A to jsem dojížděl z Hradce Králové, takže já ani nevím, v kolik my jsme to viděli, třeba ve 2 ráno nebo v nějaký nesmyslný čas. Ježiště. Přesně, aby jsme byli o 4:30, si myslím, že jsme museli být na Nově. Tak to jako, no, a musím říct, že než nastartuješ mozek. No a to mě právě jako přišlo, že tím, že vstává, že sice to vstávání je ukrutný, tak ve 2 hodiny to vůbec nepočítám, to nevím, jakým způsobem bych fungovala, ale já jsem stávala kolem té 4:00 nebo 4:20, já jsem bydlela navíc ještě pod kopcem jako pod Českou televizí, takže já jsem fakt tam byla za chvilinku. Na 4:30 jsem přicházela tak nějak do televize, možná trošku později. A teď jsem se převlíkla vlastně do toho vysílacího, vzala jsem si všechny sebou materiály, pročítala jsem si noviny, ale ta maskérna, ta hodina mi dala dost prostoru na to, abych fakt jako začala vnímat. Ale strašně jsem jí potřebovala vlastně tu hodinu ještě předtím, než vlastně vůbec začala ta znělka, no, za minutu 6. Kolik ještě těch kroužků v rámci České televize ty si absolvovala? No pak interview ČT24 ještě, to bylo ale ve stejném období plus minus, co jsem dělala to kontinuální vysílání na 24. Interview pak... nejsou ale liveka, nebo jsou? Jsou, všechno je live. Všechno v České televizi je live. No a potom byl vlastně, a to jsem se k tomu chtěla dostat už asi před 30 minut. Okay. Potom byl konkurs do událostí. Tehdy, že proměňovali, vlastně se změnilo vedení zpravodajství, protože Petr Dvořák se stal generálním ředitelem. Do zpravodajství se opět vrátil Zdeněk Šámal a Petr Mrzena. A chtěli proměnit hlavní zpravodajskou relaci. A já jsem byla taky na konkurzu a vlastně v tom prvním kole jsem to nevyhrála. A já jsem to Kdo to vyhrál? Byla tam Jakub Železný, šel do událostí, Jolana Voldánová, Marcela Augustová a Aneta Savarová. Služebně starší, ale kolegové. Kromě Anety Savarové. Ta byla služebně mladší. A já jsem to tehdy brala vlastně poměrně... Jako zradu? Jako zradu ne. Jsem vlastně spíš si s tím nedokázala poradit já sama. Jakože, že mě to hrozně mrzelo, že jsem se asi nějak jako hrozně namotivovala. Ve svý hlavě. Ale přitom na tom nebylo vlastně nic divného, protože společně na ten konkurs šlo spoustu dalších lidí, kteří taky neobstáli a myslím si, že to jsou třeba nebo byli v té době kvalitnější moderátoři než já sama. Ale... Bylo to, a to je to zásadní, co chci říct, byla to vlastně nejlepší věc, která se mi tehdy mohla stát, protože já jsem zůstala ještě na 24 a ještě jsem se tam jako otloukala různě nejrůznějšíma moderátorskýma výzvama, že vlastně jsem si to tam spoustu zažila, i když to bylo hrozně náročný. A zpětně jsem teprve ty věci zúročila. O kolik se to prodloužilo teda ta cesta? O rok a půl určitě. Jo. Protože potom odcházela Jolana Voldánová a místo ní já už jsem potom do událostí šla. Události. Je to hlavní highlight té televize, tak ve tvých očích? Je to hlavní highlight z toho důvodu, že se na tebe asi dívá nejvíc lidí. Já si myslím, že spousta diváků to tak vnímá, nejsem si úplně jistá, jestli to tak vnímají moderátoři. Když je to prostě to zásadní, co ta televize vlastně ten den vysílá. Ale řemeslně tam jsou asi náročnější formáty. Samozřejmě. No. Třeba Události, komentáře právě. Jsou jako náročnější. No a já to nechci dehonestovat vůbec, jo, ale zase. Ty jsi pěkná ženská a umíš hezky číst ze čtecího zařízení. Co k tomu potřebuješ víc pro Události, komentáře? Jako vím, že tam taky máte ty rozhovory, které probíhaly live, ale
Jinak to asi není zase tak jako super těžký oproti tomu, co jsi zažila na té cestě nahoru. No, to není. To je jako lehčí formát, na druhou stranu potom tam máš taky jako nějaký většinou uvoleb, kdy není do poslední chvíle jasný, jak to vlastně dopadne. Teď my jsme poměrně často vysílali i z exteriéru a to máš taky, jako nemáš to studio, nemáš přepojení do režie, jakože se zeptáš, tak co tam teda teďka je, vlastně jsi někde odkázaný na něco, nad čem jste se domluvili, režisér ti jenom řekne něco do ucha, že teďka tenhle ten ne, ale tenhle ten host ne, a pak zase prostě se spojíme s nějakým jiným hostem a ty musíš okamžitě reagovat, tak jako už je taková vyšší dívčí. Super. A události jsou teda, nad těma událostma dá se teda ještě někam jít? No, pak už to musíš brát jako ty nějak sám, co tebe láká, že třeba události jsou fajn v tom smyslu, že to je nejzásadnější pořad, zpravodajský asi v té české televizi, a pak prostě pokud chceš dělat rozhovory, tak události komentáře asi, no. Sponzorem EasyCastu je Velo.